Ahoj všichni, dneska jsme se rozhodli vám ukázat recept na jeden z mých nejoblíbenějších koktejlů a to je Clover Club. Budete na něj potřebovat gin, Villard Blanc, malinový sirup, recept na něj najdete v popisku videa, citronovou šťávu a vaječný bílek, anebo můžete použít aquafaba, což je citronová voda. Jako první začneme tím, že si nachladíme sklenici. Potom si do shakeru dáme 50 ml ginu, (15 ml Lillet Blanc, (15 ml malinového sirupu, (20 ml citronové šťávy, a jeden vaječný bílek, nebo můžete použít 25 ml aquafaby. Všechny tyhle ingredience spolu šejkujeme nejdříve bez ledu, a to proto, aby nám bílek udělal krásnou jemnou pěnu. Šejkujeme cca 10 sekund. Když máme došejkováno, přidáme do shakeru led, aby jsme si koktejl pěkně ochladili. Šejkujeme opět cca 10 sekund. Tak, když máme došejkováno, vyndáme si led ze sklenice a koktejl do ní přelejeme. Vaječný bílek nám udělal krásnou pěnu, kterou si můžeme ozdobit kapkami malinového sirupu. Když máme koktejl hotový, můžeme si ho vychutnat.